naše dnešní setkání bude alespoň pro mě a věřím, že i pro vás mimořádné, protože bude nad mimořádnou knížkou. Já vítám jejího autora, pana doktora Miroslava Veberku, a budeme si povídat o jeho novince, která se jmenuje Evoluce svým vlastním tvůrcem. A tuto knihu vydává nakladatelství Prostor. Pane doktore, vy jste vzděláním právník a tato kniha je trošičku o něčem jiném. Jak jste se vlastně k tomuto tématu dostal? Dobrý den. Tak asi jako se dostávají jiní právníci k psaní románů, ke skládání hudby, jako se k tomu dostávají lékaři a jako se k tomu třeba dostávají inženýři. To je otázka o pramenech kreativní činnosti. No a to bych asi těžko dokázal zodpovědět. Prostě něco ve vás je, ono to tlačí, ono by to vyvolává napětí a vy to musíte dát na papír nebo to nějak vyjádřit, jinak se to napětí stále ve vás těsní a nedá vám pokoj a úleva se dostaví, až když to ze sebe dostanete. Ta knížka je zvláštní už svým názvem. Evoluce svým vlastním tvůrcem. Jak to máme chápat? Ta knížka měla zprvu pracovní název Svět a informace. Informace jako organizační a hybný princip. Ale nakladatelství Prostor mě přesvědčilo, že takový název by nenašel pochopení a ohlasu u čtenářů, že je to moc abstraktní a že člověk vlastně pochopí, co autor měl na mysli, až když si celou knížku přečte. A to, že jako je špatně. Tak na mě chtěli, abych vymyslel nějaký alternativní název. Já jsem jich vymyslel asi 8 nebo 10. Oni si to vybrali jeden titul a jeden podtitul. Ta knížka Evoluce svým vlastním tvůrcem vlastně takovými lidskými slovy vyjadřuje to, co se jinak v teorii označuje jako samoorganizace, co se v knížce označuje jako spontánní organizace, co se učeným názvem nazývá autopoieze. Je to v podstatě myšlenkový směr, který se datuje tak od přelomu tohoto století a který se točí kolem teorie chaosu, teorie obecných systémů, nelineární dynamiky, emergence a dalších takovýchto myšlenkových směrů. Ta knížka vlastně je taková syntéza současného stavu poznání. Je to strašně široké téma. Jak jste k němu přistupoval, abyste se třeba vyhnul nějakým zjednodušením? Mě ty otázky přírody zajímaly už od mládí. A na tuto knížku na její téma, na její osnovu jsem přicházel v průběhu asi 20 let, kdy ještě zaměstnání, kdy jsem si hromadil výpisky, myšlenky a dostávalo to takovou kostru, která je vlastně osnovou té knížky. No a já jsem také musel v začátkem normalizace, já jsem dřív působil jako soudce a pracovník ministerstva spravedlnosti a začátkem 70. let v době normalizace jsem ztratil zaměstnání. Rok jsem hledal zaměstnání, pak jsem našel práci jako sociální pracovník a v průběhu těch 20 let této činnosti, která mě intelektuálně neuspokojovala, jsem začal hlouběji studovat ovšem jako laik ty přírodní disciplíny, ty disciplíny na ně navazující a ty systémové otázky. A když jsem potom došel do důchodu,
ve svých 75 letech, to bylo před 10 lety, tak jsem z těch svých poznámek a z toho archivu začal dávat dohromady souvisí text, kterým vznikla tato knížka. Vy tam vycházíte z teorie evolučních vrstev. Mohl byste nám trošičku laicky přiblížit, co je obsahem té teorie? To není teorie moje, ta se vyskytuje u řady autorů, je to v té první kapitole, ale zhruba řečeno, je to představa, že evoluce kráčí po takových schodech, že jsou to vlastně vrstvy, z nichž každá ta spodní vytváří předpoklady pro vrchní vrstvu, takže třeba mikrokosmos a vesmír, které jsou spolu propojeny, vytváří svět fyziky, fyzikálních jevů, nad ním stojí svět chemie a neživé hmoty, nad tou chemií a biochemií stojí vrstva života, život vytváří další vrstvu, to je evoluce, stále složitější organismy, které vrcholí ve vrstvě člověka, a lidé potom vytvářejí společně to, co se nazývá kultura, civilizace, a to je zatím nejvyšší organizovaná informace v celém vesmíru. Vy už jste o tom se zmínil, že jste studoval vlastně ze svého zájmu řadu vědeckých oborů, ať to byla biochemie, kosmologie nebo i sociální vědy. Která disciplína vás tak nejvíc zaujala a které byste se případně věnoval, kdybyste se mohl znovu rozhodovat a nezvolil si cestu právníka? Já bych stále zvolil to právo, protože v něm se promítají nejen všechny společenské vědy, počínaje psychologií a jazykem a dalšími disciplínami, ale v té profesi soudce se setkáváte s řadou těch profesí i jako jiných. Máte tam řadu znalců, musíte si přizvat znalce. Běžnými hosty jsou třeba lékaři a psychiatři. Musíte, abyste posoudil, jestli ten posudek je fundovaný a jestli, aby vás úplně jako nevyvedl z míry, musíte o tom něco vědět nebo si to musíte naštudovat. Já jsem třeba soudil také výrobu té taneční drogy, kterou prováděli Holanďané spolu s Čechy, tady kousek za Prahou. Musel jsem naštudovat technologii výroby této drogy, protože jinak bych tam úplně plaval. Nebo jsem soudil skupinu pašeráků obohaceného uranu. Musel jsem zase jít do literatury a studovat ty radioaktivní látky. No a takhle bych mohl pokračovat. Jak vy vidíte tu globální globalizaci? Jaké jsou její klady a jaké zápory? No, já si myslím, že ta globalizace je logickým vyústěním celého toho procesu od velkého třesku, proto se ta knížka také takto jmenuje. To je něco, s čím nic nedoděláme. My se s tím musíme smířit, my to můžeme určitým způsobem korigovat, usměrnit, ale v podstatě s tím nic nenaděláme. Vidím to tak, že je to v té poslední části, že moderna, která vzešla z osvícenství, se dostala do krize. Všechny ty hodnoty moderní jsou v krizi, vzniká nová situace, nejen intelektuální, ale i ekologická, došlo k ekologické krizi, to je tam podrobně rozváděno, konec konců je to známo všechno. A součástí celé této etapy, ve které žijeme, je také globalizace, to je propojování všech látkových, informačních, energetických toků na celé zeměkouli v jednu síť. A
O tom se teda v té poslední kapitole také mluví, hovoří se o tom, že s touto situací se musíme vyrovnat, že nevíme jak, a že tedy v současné době probíhá diskuze, ve které se přetřásají všechny možné eventuality, dobré i špatné, rozčilující i sklidňující, a to je právě doba, pro kterou se vžil název postmoderna nebo postmodernismus. Přechodné období, ve kterém hledáme východisko a řešení z krize. Pane doktore, vy jste se určitě zamýšlel nad tím, jaký bude další vývoj, co bude následovat po té globalizaci. Určitě něco bude, protože kdyby ne, tak by evoluce popřela vlastně sama sebe. Přemýšlel jste o tom? Samozřejmě je to také v té knížce, ale já si to netroufám říct, co bude, protože to vzejde právě z toho diskurzu, který probíhá, který může trvat třeba 3-4 generace. A věštit ze skleněné nebo křišťálové koule, co bude, to si může dovolit jenom prognostik, ale já si to netroufám říct. Pane doktore, já vám děkuji za návštěvu i za vaši úžasnou knihu, která bude obohacením pro všechny, kteří chtějí rozšířit své poznání, tak s chutí po ní sáhnou a rádi si ji přečtou. Přeji vám pevné zdraví a abyste zase něco tak poutavého napsali. Děkuji. Já vám rovněž děkuji za poskytnutí.